dzwoni Mirka, Jarka, Petra, Leniczka. Dziewczata są we waleni, jedą tak bez tryczka. Koci grają na frajere, tu ma lepszego pindora. Seta dwa są na gestany, tu lepszego kocora. Właśnie za dlouho przemyśle, jak się to bude jmenovat. Až nás napadla taková geniální myšlenka a hodně originální název. Písnička se jmenuje Hanák! A když pak lestoupá nad střecho, je počas velí zác své lecho. Dva ruške na chleba ke snídaní, pak se mne na trůn jak pravý páni. Tak, já ještě doplním těm holím.